volejte, ano, 906, 80, 60, 90, jsme tu pro vás, ano, já tady vám posílám energii, zeptejte se mě na co chcete, já vám karty vám odpoví, já pouze jenom překládám to, co karty říkají, pro vás, dělám to tady pro vás, takže volejte 960, 90, 60, prosím, ano, kdo se nám dovolal, halo, slyšíme se? Já bych se chtěl zeptat, jestli letošní rok dostane nějaký větší finanční obnos. Finanční obnos, a můžu se zeptat rok narození, prosím vás. 1993. 1993, takže se na to podíváme, ano, máme tady ESO, máme tu krále, ano, určitě král znamená určitě nějakou vysokou finanční částku, ano, ESO, určitě to bude to, během půl roka to vidím, díl bych to neviděl. Máme tu, ano, tři kokoti v řadě. Ano, určitě bude to nějaký ještě jednou ta otázka. Vysoký finanční obnos. A to v jakém období, když jste se tak představoval? V tomto roce. Ano, karty říkají určitě ano, v tomto roce to vidím, ještě v tomto roce. Bude to každý měsíc. Nový měsíc už budete mít peníze za ten další měsíc, prosím, děkuji.